Můj realitní makléř je pan Podlešák a díky němu jsem pořídila byt. Tak já jsem vlastně se na něj obrátila, protože jsme měli výbornou zkušenost s prodejem našeho domu nebo prodejem domu rodičů, takže už jsem šla na jistotu. A rodiče prodali dům a já jsem si chtěla koupit byt, tak jsem se obrátila na pana Podlešáka a on mi se vším pomohl. Já bych určitě vždycky volila realitní kancelář a samozřejmě ne jen tak nějakou, ale nějakou ověřenou, což v tomto případě u pana Podlešáka můžu říct, že mám s ním vynikající zkušenost, protože jde o velké peníze, je to transakce, která se dělá jednou, dvakrát za život, takže sama bych se do toho nikdy nepustila. No, tam bylo důležité, že já jsem chtěla v určité části Prahy a pan Podlešák má systém, kterým dokáže oslovit právě majitele bytu z té části Prahy, o kterou jde, takže díky tomu jsem opravdu našla byt v lokalitě, kterou jsem chtěla. Pan Podlešák je velmi pružný, reaguje rychle, všechno probíhalo velmi hladce. Vždycky s námi nebo se mnou konzultoval další kroky, které se mají učinit a pak je naprosto bezproblémově vyřešil, takže to šlo všechno rychle. Byla jsem spokojená jak s cenou, tak i s tím, za jak dlouho bylo všechno vyřešeno. Tak jako já jsem využila jeho služeb, protože jsem měla vynikající zkušenost z prodeje domu mých rodičů, tak stejně tak bych ho doporučila i dál svým, nebo jsem ho i doporučila již svým přátelům.